Tejko. Dáváme vodě tvar. Mezi výrobky značky Tejko naleznete největší výběr van různých tvarů i velikostí, řady skvělých sprchových koutů nebo také luxusní masážní bazény. Přejete si vanu? Tejko. Tejko. Dáváme vodě tvar. Masážní box Atlantic se skládá ze 6 částí, které lze snadno instalovat přímo do rohu vaší koupelny. Box Atlantic disponuje masážním panelem s vyvíječem páry, prostornou vaničkou a elegantním sedátkem. Dále obsahuje ruční a stropní sprchu a zabudované diodové osvětlení. Přejete si sprchový kout? Tejko. Tejko. Dáváme vodě tvar. Až 7 různých typů bezrámových sprchových zástěn naleznete v kolekci Premium New s moderním designem pantů a úchytných prvků. U každé ze zástěn je navíc na výběr ze 2 dekorů skel s povrchovou úpravou Water Off. Nově nabízíme také vanové zástěny určené pro řadu van Style Line. Přejete si masážní bazén? Tejko. Tejko. Dáváme vodě tvar. Oblíbené vany Porta, Nera a Dorado jsou od roku 2010 k dostání také v rozměrech 160 cm. Díky tomu jsou maximálně vhodné pro využití v malých koupelnách. Přejete si vanu? Tejko. Tejko. Dáváme vodě tvar. Elegantní sedátko do sprchových koutů je možné umístit do rohu nebo přímo na stěnu. I běžné sprchování si pak vychutnáte s pocitem skutečného odpočinku. Přejete si sprchový kout? Tejko. Tejko. Dáváme vodě tvar. Sprchové panely jsou ve velké míře využívány jako alternativa finančně náročnějších masážních boxů. Jejich nespornou výhodou je kromě příznivé ceny také velmi jednoduchá instalace. Můžete tak lehce dosáhnout masáže v každém sprchovém koutu. Mezi novými produkty roku 2010 naleznete 3 nové vany do koupelen menších rozměrů, nový masážní box, 2 sprchové panely nebo praktické sedátko do sprchových koutů. Podrobně si je můžete prohlédnout v katalogu výrobků. Jsou pro vás vždy přehledně označeny symbolem Novinka 2010.